Často se vracím k té letničce. Jde o reality, o tom, jak funguje realitní trh, jakým způsobem by měl investor uvažovat nad tím, když chce vydělat na realitním trhu, když chceš koupit prostě nemovitost a mít ji k tomu, aby tě měsíčně dávala nějaký příjem. Z toho jsem ji přečetl asi dvakrát a jsem tam do ní juknu. Teďka momentálně musím říct, že realitní trh v České republice mi moc nedává smysl. Hodně lidí mi říká, jak můžeš vydělat na realitách, nebo když pro boha něco byt třeba může stát 2 miliony korun, dáš do toho 2 miliony, jaká je návratnost? Návratnost v realitách se vypočítává jednoduše. Podívej, koupíš za 2 miliony, 500 tisíc korun. 500 tisíc korun si vezmeš hypotéku, což je 25% z ceny nemovitosti. Jo? To znamená, že 1,5 milionu ti dá banka na tuhle nemovitost a ten 1,5 milionu je 75% ceny nemovitosti, loan to value. A ty počítáš vlastně svoji ziskovost z těch 500 tisíc. Dejme tomu, že ta nemovitost ti vydělá 5 tisíc měsíčně. Z nemovitosti, která stojí 2 miliony korun, ty do ní investuješ 500 tisíc a ona ti vydělá 5 tisíc měsíčně. Teďka do toho nebudu počítat daně, nebudu do toho počítat, mám to hodně zjednodušeně, nebudu do toho počítat ani opravy té nemovitosti, protože když koupíš třeba nemovitost, která nepotřebuje žádnou údržbu, nulovou údržbu, je prostě perfektní, výborná lokalita, nepotřebuje ani vymalovat, nepotřebuje předělat kuchyni, prostě vůbec nic, tak si neumím představit, že by člověk na téhle nemovitosti dokázal dobře vydělat. A teď se bavíme hlavně o tom měsíčním příjmu. Nepočítám to, že tu nemovitost budeš mít 10 let, budeš ji sponzorovat celou dobu a potom možná po 10 letech, až trh vyroste, až zase nemovitosti zdráhnou díky inflace, tak potom ti začne vydělávat. Tak to nemyslím. Pro mě to jsou mrtvé peníze. Já beru investici do nemovitosti tak, že v momentě, kdy člověk koupí, tak vydělal. Jak to myslím? Prostě koupí jednak pod cenou, aspoň 10% pod cenou, jaké jsou podobné nemovitosti v dané lokalitě. To znamená, že člověk musí umět smlouvat, musí si vyčkat na správný okamžik, prolézt spoustu nemovitostí a hlavně vidět to, co nevidí ostatní. Já jsem chtěl jenom připomenout, když se mě lidi na to ptají, jakým způsobem se dá vydělat na nemovitostech. Tak za A, pravidlo číslo 1, koupit pod cenou. Pravidlo číslo 2. Musí vydělávat hned ode dne jedna, když se tam nastěhují nějací zákazníci, nájemníci. Pravidlo číslo 3. Vypočítáváš tu návratnost investice ze tvých vlastních peněz, nikoli z celé hypotéky. Pravidlo číslo 4. Aspoň 12% by měla být návratnost tvojí investice ročně. Aspoň 12%, to je úplné minimum. Jak jsi na tom ty s investováním? Přemýšlel jsi nad tím někdy? Nebo přemýšlela? Je teďka vhodný čas, vhodný okamžik pro tebe investovat do nemovitostí? A nebo se zabýváš úplně něčím jiným, třeba akciema? A nebo vedeš svůj vlastní biznis a vůbec ti investice nebaví? Nech mi třeba koment pod tímhle videem, mě zajímá, co třeba děláš a jaký máš tady na tohle názor. Díky za sledování tohle videa, to byla taková myšlenka dne, když jsem se díval zase na tu knížku o investování do nemovitostí, kterou napsal jeden z nejlepších investorů světa a jmenuje se Gary Keller. Tuším, že založil Remax. Jo, Remax, je to Američan a založil Remax. Takže ještě jednou, díky za sledování a investicím zdar.